Ahoj, já jsem Alča. Před 3 lety jsem nastoupila právě sem na Fakultu informačních technologií ČVUT v Praze. Za tu dobu to už celkem znám. Chceš se podívat, jak to u nás vypadá? Tak pojď se mnou. Zrovna se nacházíme v nové budově ČVUT, kterou sdílíme s Fakultou architektury. Právě teď stojíme v atriu, kde probíhají různé konference a studijní veletrhy. Jak můžeš vidět, naše budova je moderní a to je i díky tomu, že je celkem mladá. Byla totiž postavena v roce 2012. Naše fakulta nabízí spoustu studentského zázemí, jako jsou respiria, studijní místnosti a dokonce máme i vlastní kavárnu. A věř mi, že ti to přijde vhod, když si ráno zapomeneš svačinu. Vezmu tě do posluchárny, kde probíhají přednášky. Ukážu ti jednu z největších, kterou budeš hodně využívat v prvním semestru, protože právě tam probíhá výuka většiny prváckých předmětů. Nevíš, co je to vlastně ještě taková přednáška? To vůbec nevadí. Přednáška probíhá v podstatě stejně jako výuka na střední škole, s tím rozdílem, že trvá hodinu a půl. Po celé budově máme kvalitní vysokorychlostní internet a přímo v lavicích jsou zásuvky, takže si sem klidně můžeš vzít na přednášku svůj počítač. Přednášky ale nejsou všechno, budeme se podívat do učebny. Tohle je taková standardní počítačová učebna u nás na FITu. Máme tu nejmodernější a nejvýkonnější stroje. Naše počítače mají 4-jádrový procesor Xeon E3, 32GB ramky a navíc na nich můžeš vyzkoušet různé operační systémy. Právě tady probíhá výuka praktických cvičení a výhodou je, že nemusíš sebou nosit vlastní počítač, protože jsou ti k dispozici tyhle. Sem do této učebny máš přístup i mimo svoji výuku a můžeš si tu pracovat na svých projektech. Počítačové učebny ale nejsou to jediné, co najdeš na 3. patře. Máme tu i seminární místnosti, kde probíhá výuka teoretických předmětů, jako je například matematika. A taky tu máme jednu takovou speciální učebnu, takzvanou bouračku, ve které si můžeš vyzkoušet sestřelit jakýkoliv operační systém bez toho, aby to mělo následky. A když už toho učení budeš mít dost, tak si můžeš přijít odpočinout sem do Respira. Respira je místnost, kde můžeš trávit svůj volný čas mezi výukou, můžeš tam přijít pracovat, učit se nebo si jen tak oddáchnout. Tady na 3. patře najdeš i studijní oddělení, které ti pomůže vyřídit nejrůznější studijní záležitosti, jako je třeba potvrzení o studiu a podobně. Máme tu také oddělení spolupráce s průmyslem. Naše fakulta totiž spolupracuje s více než 200 firmami a právě díky tomuto oddělení si s nimi můžeš domluvit pracovní stáž anebo téma tvé závěrečné práce. Taky tu najdeš kancelář pana děkana. Děkan to je vlastně takový ředitel celé fakulty. To je z této budovy všechno, budeme se podívat ještě vedle. Naše fakulta nesídlí pouze v nové budově ČVUT, kde jsme teď byli, ale i v budově A. Do ní se dostaneš právě tímto mostem. V budově A máme 9. až 14. patro, kde najdeš třeba kanceláře vyučujících, další učebny a specializované laboratoře. Výhoda studia na FITu je, že celá výuka probíhá právě v jednom kampusu, v kampusu Dejvice, takže nemusíš nikam složitě přejíždět. My se ale teď ještě skočíme podívat do 10. patra. Ukážu ti ještě jedno Respirum. Toto Respirum je specializované na hardware. Se můžeš kdykoliv přijít a pracovat tu na svých projektech právě s využitím hardwareových přípravků. Ale nemysli si, že studium na FITu je jenom teorie. Máme tu hned několik specializovaných laboratoří, kde můžeš využít své znalosti v praxi. Třeba tu máme laboratoř, kde se pracuje s humanoidními roboty. Jak můžeš vidět, opravdu jich tu několik máme. U nás na FITu se můžeš naučit, jak je naprogramovat tak, aby rozpoznávali okolí, nebo z nich můžeš udělat rovnou číšníky v kavárně. Vezmu ti ještě do jedné laboratoře. Tohle je síťová multimediální laboratoř. Je vybavena stěnou dělených displejů o celkovém rozlišení 10K. Tady můžeš pracovat na svých projektech s počítačové grafiky a díky vysokému rozlišení uvidíš fakt všechny detaily. A mimochodem je to tady fakt dobrý na filmy. Tak jo, to je z prohlídky všechno. Chceš studovat tu nejvyšší výšku v Praze? Pojď studovat FIT.